nyní, dámy a pánové, s potěšením oznamuji, že naším prvním hostem jsou dva hosté, Jiří Suchý a Ondřej Suchý. Dobrý večer, pánové. Dobrý večer. Jiří Suchý už u nás byl hostem, ale mně se zdá velice zajímavý, že můžete přijít oba jako bratři. Myslím, že tak často zase někde nejste spolu jako bratři, myslím, hosty takových pořadů. No tak často ne. Často ne. Vy ale taky... občas. Ano. No měli bychom taky říct, vy jste slavil narozeniny, ale vy máte to, co já výborně chápu, že to nerad oslavujete. Myslím, jak si takový polokulatý loni, ale oslavil jste, jak je u vás zvykem, prací. A vy jste v tom stejnej, Ondřej? Já jsem v tom stejnej. Stejnej, jo. Prakticky, no. Vy jste takový oba upracovaný bratři, který vlastně v práci mají všechno. Víte, co je zajímavé, že zatímco on by nedokázal žít uprostřed kokořinských lesů, tak já bych nedokázal žít a pracovat v koloběhu divadla Semafor. To jsme se shodli, že bychom zešíleli. On by zešílel asi za tři dny a jo. Možná ještě dřív. Kdybyste si to prohodili, tak já jsem tam u vás byl, tam je to krásný. Že jo. Já vím, já mám nejradši oboje. To, co má pan bratr Jiří i ty, co máte vy. Z jednoho přejet a pak se zase vrátit. Ale vy jste od sebe, pánové, 14 let? Přesně tak. No tak to jsem já se svým nejstarším bratrem taky. To je ideální, protože ještě to není rodič. Ještě je to bratr, ale už je dost moudrej, že jo? Ale zase na druhou stranu nevím, jaký to je pro toho staršího, když jste najednou ve 14 dostal takovýhle bratříka. No, to bylo hrozný. Zatímco jiní moji spolužáci a tak směřovali své zraky a své tužby jiným směrem, tak já jsem musel tahat s kočárkem. Jo, to je pravda. A zrovna ve 14. A teď, co jsem v tom kočárku všechno dělal, to já nevím teda. Říkal jsi, že ti to budu oplácet teď někdy. No, no ano, jo. Já počítám, že přijde doba, kdy bude vozit. Že on bude vozit vás, Ondřej. No a taky samozřejmě není divu, že máte i v řadě věcí společný zájem. Vy taky, tak o vašich písničkách mluvit to nemá cenu, ale Ondřej taky napsal mnoho textů, že jo? Taky jsem napsal. A kde se to tam v té rodině u vás bere? Vidíte. No. No, my jsme v tomhle ohromně teda proti vám pozadu. Já nevím. Kdo vy? No, vaše rodina, to je... Ivan Kraus, to no. Je pro mě... No já vím, ale hvězda, pokud jde o ty písničky, no, tak ty texty, tam jsme písničky. Pozadu. No tak vy máte kolik? Asi 1400 nebo kolik? No už ke 14 stům se to blíží. Čili ráno, když stanete, není problém si něco zaspívat? No, nebyl by to problém, ale proč bych to dělal? A mně se líbí, on se vás někdo ptal, co jste do těch písní vkládal, ze svých pocitů a tak, a vy jste na to řekl, nic, já jsem to psal jako práci většinou. Ano. Že jo, protože ano, víte, ano. Jak to je, řada těch zpěváků řekne, tohle bylo potom, co jsem se rozešel s Blankou a já jsem tam vyjadřoval vztah. A vy o tom mluvíte tak věcně, opravdu jste to tak psal no, všechny? Jistě, když jste napsal třeba hlubokou vrásku, naraž si vouřku do čela, tě milá zmizela, nebo tak, tak každý říkal, to jste byl nešťastně zamilovaný. Houby, naopak to bylo moje velice šťastné údobí, ale udělal jsem si zadání, napíšu písničku o nešťastné lásce a začal jsem psát. No a tohle mě zajímá, vy jste si dal zadání a jak dlouho pak trvá ten proces? To je různý. Když mi to jde, tak mám někdy písničku hotovou za 2 hodiny. Dokonce já vám něco řeknu, a je to pravda, Jitka Moravcová to někdy může rozsvědčit, jestli ji pozvete. My zveme pořád, vás se bojí. Ona se, no ona, ne, ona je strašně zasekaná. Já jsem napsal, poněvadž jsem jí slíbil text k písničce a zapomněl jsem na to,
tak během představení, ve kterým jsem hrál, tak vždycky, když jsem se běh z jeviště, tak jsem psal a do přestávky jsem měl ten text hotovej. To je můj rekord, to je do Guinnesse. To je neuvěřitelné. Během přestávky. Nevím. Ale to, tak to není furt. No, ještě aby to bylo furt. No někdy, zase jsem psal text 3 dny třeba, furt pořád jeden a tak. To jak to přijde. Mně se dokonce 2 texty zdály. A já jsem si je ráno, ne celý, ale... Jako ve formě textu, jako písmová? Ano, ano, najednou já jsem si se probudil a zapsal jsem si je. A do dneška je tu obě 2 vlastně máme v repertoáru. Ta jedna byla kolem okna černý pták lítá z rána, budu lítat taky tak, jak ta vrána. To se mě zdálo. To vám měl text zdálo, jako titulky v podstatě? Nějak mě to znělo v hlavě, nebo jo, nevím, prostě nebo jako... najednou jsem se probudil, říkal jsem si, to je dobrý, a šel jsem si to napsat. Ale prosím vás, teď jde o to, aby nevznikla fáma, že já takhle vydělávám prachy, i když spím. Jo, to zase tak, to, aby ne, to máte podobně. To bylo 2x za asi za 65 let. A vy zase, jsem si všiml, Ondřej, vy jste ohromný znalec řady českých herců, komiků, taky jste o tom napsal řadu knížek. To mě zajímalo, díval jste se, teďko byla ta bohéma v České televizi. Aj. Tak a co je, vy s tím nejste spokojený? Ne. A vy s tím nejste spokojený? Ne, já jsem se díval jenom na první 2 díly. Jo. A víte, já všechny ty s těma hercema, jako s Vlastou Buriánem, s Oldřichem Novým, jsem vnitřně prožíval jejich konce, jejich soukromí. Mm-hmm. Já nejsem filmový historik, ano. Mě spíš zajímaly ty jejich různý trable. A jakmile prostě jsem viděl, že tam něco nesou... Není pravda, není jako, nebo přesně, tak jsem šel o to. Nevím, nemůžu o tom mluvit. Jo. Ale víte, co je zajímavé, že já mám takovou pověst, že znám prostě tolik komiků a že o nich a tolik knih jsem napsal, ani sám jsem netušil, že je jich tolik. No. Víte, co nejhorší je, když mě někdo řekne, já píšu teď o Oldřichu Novém a někdo mi řekne, můžeme, na chvíli přijdeme a že byste nám řekl o tom Járovi Kohoutovi něco, jo, se kterým jsem byl před 20 lety, nebo prožíval jsem, nebo, no, nebo že byste řekl něco o Janu Verichovi a já teď to přeženu a já řeknu, ale já nevím ani datum, kdy se narodil, protože teď žiju tady s tím Oldřichem Novým a... Jsem do toho ponořený. Jsem do toho ponořený. Ale vy teď píšete i spolu knížku Voskovcovi, že jo? Už jsme napsali. Ano, tu jsme napsali. A prosím vás, jak to děláte, když píšete spolu teda? To děláme tak, že píšeme každý zvlášť. Jo. Když píšeme spolu. No, a jak potom, jako napíšete jeden? No rozdělíme si úkoly a každý jde. Já jsem se jaksi zaobíral u Voskovce konkrétně naší korespondenci, my jsme si vyměňovali moře dopisů a z těch dopisů vlastně na člověka zavané, jaký on byl, v jakých situacích se ocital a tak, to se tam obráží. No a Ondřej faktograf, že jo, ten zase šel. Já řekni, jsem, ano, já si šel. To řeknu, jak jsem šel. Já jsem vidět, že jste bratři. Já jsem byl tentokrát v nevýhodě, zatímco když jsme psali o panu Verichovi, tak já jsem poslední 3 roky jeho života ho znal osobně a chodil jsem na tu kampu, takže jsem mohl něco sdělovat. Zatímco o Jiřím Voskovcovi jsem prakticky nic nevěděl, ale říkal jsem si, nesmím prostě vyset tomu bratrovi na krku a přišel jsem na takovej for a pomohl mě Facebook vám, že jsem řekl, já bych potřeboval vědět o panu Voskovcovi, co prožíval v té Americe nebo v té Vídni, kdy se setkali s Janem Verichem a tak dále. A mně se ozvali lidi. Jo. A někteří měli i dopisy od... Hlejte, zajímavá věc, v Kanadě je Nové divadlo, se jmenuje. Tam pohostinsky vystupoval pan Voskovec a v tom představení s ním hrál Pavel Kantorek, třeba kreslíř. Jo, ten kreslíř. No. A mě to takovýhle drobnosti... Ale takže Facebook vám pomohl teda. Pomohl. Pardon, semafor jste měl od kolika let? Od 27, myslím, počkejte, kolik mě to bylo? 50, předtím bylo divadlo Na zábradlí, předtím Reduta, takže tam už do semaforu jsem přišel už lehce věhlasný. A to bylo v roce 59, narodil jsem se 31, takže to mám... No to už mě bylo dost. Jo, ale... 28 by to mělo. Já se si všim, vy nepočítáte moc dobře, že ne?
No, já nepočítám moc dobře. Já jsem si toho všiml, že trošku vždycky, když dojde na počty, tak máte takovou malinkou jako záduchu z toho. Představte si, já jsem se naučil ve škole sčítat, odčítat, násobit a dělit. Ano. Pak nám začali vykládat, že jsou nějaký písmena A plus B na druhou, a to už jsem nepochopil. A tyhle ty čtyři základní věci jsem pochopil, ale uplynulo asi 10 let po mém odchodu ze školy a já jsem potřeboval něco dělit. Tak jsem začal, věděl jsem, že se tam udělají dvě tečky a tak. A dál už jsem nevěděl. Já to zapomněl. No ale představte si, že já jsem tady dodnes a neumím dělit. No a nikdy jste neměli takový jako vzájemný nějaký nevraživosti potom, když jste už byli starší, rodiny a to všechno v klidu? Ne. Nikdy. A prosím vás, vy jste teda zvláštní v tom, jak jste klidný, bych řekl v tom globálu, i když Ondřej říká, že je emotivní proti vám, ale myslím normalizaci, tak vy jste to taky sice... Já jsem to vořval doma, v samotě doma. Své. Takhle bych to řekl, ale my jsme, já vám řeknu, já toho člověka mám rád celý život. Já ho miluju dokonce. On se nevyjadřuje k vám. Můžu to tak, ale to on mi to taky řekl. Ale můžu to říct v televizi. Já jsem to ještě nikdy neřekl. Na žádné televizi. My se ale máme opravdu rádi. Ne, tak on je to i vidět. Nedělali teď jako srandu. Ne, já vám to věřím. A ona to svým způsobem je obrovská hodnota, protože, jak známo, není to tak samozřejmý. Taky vznikají problémy tam, kde se pak musí dělit o majetky a tak dále, ale tak to není váš problém. My máme asi takový povahy. Já třeba podobnou povahu mám s Jitkou Molavcovou, která u nás pracuje se mnou, tedy ve dvojici, ano. 47 let. My jsme se ani jednou nepohádali, ani jednou za sebou nikdo nebouh dveřma. Za 47 let. A nenudí vás to? Strašně. Promiňte, pánové, tak kdybychom si to zkusili představit ad absurdu, tak dejme tomu, že bych vás vykrádal. A to vy byste nikdy neudělali. Ne, představte si, že bych byl u vás doma, kradu, vy to zjistíte a říkáte... No, kradete u něj, jo? A nejdřív. No. Jen si naber, co potřebuješ, nebo co byste mi řekl? Ne, já vám řeknu, já jsem měl takový případ, měl jsem zaměstnance v domácnosti a ten mě prostě odcizil řadu věcí, někdy i cenných. A tak jsem udělal to, že jsem se ho potom pod nějakou záminkou zbavil. Do dneška jsem mu to neřekl, a kdykoliv se potkáme, tak si řekneme. Tak zase. Nepadáme si do náruče, zase pokrytec nejsem, ale jsem jako snažím se být vlídnej a tak. A vím to přesně, poněvadž jsem udělal i nastražil jsem věci a přesně to. Ale já jsem představa, že bych mu to měl říct do očí a teď, že by on řekl, že ne. Dokud jsem ho nechytil za ruku, tak on by to popíral samozřejmě a teď, co by z toho bylo. Tak jenom tahle představa mě odradila, že jsem si říkal, to bude to jaksi daň za můj klid a pokoj. A vy, Ondřej, kdybych vás takhle vykrádal? Já myslím, že byste se, že byste tam nenalezl zase nic. Tak že byste mi řekl, tady nic nenajdeš. Jako. Ne, ale tak to máte podobný. Já si myslím, že podobný. Hlavně na ten kokořín je to přece jenom z ruky i pro takový zloděje, že byste tam... Čím se neutěšujte, ale... Ne? Pardon, teď ještě, já vím, že na otázky jste tady vy, ale já bych se zeptal, můžete? Co kdybych vykrádal já vás, jak byste se... Já bych hned dal na Facebook, je u mě suchý. Jiří Suchý, Ondřej Suchý.